Asuerus je ve škole velmi oblíben, protože je vtipný a umí se přizpůsobit každé situaci, inteligentní a umí odhadnout druhé. Dobře se učí, má smysl pro kolektiv a nepodrazí druhého člověka. Umí odpouštět a je velkorysý, neoplácí lidem stejně. Ve škole vede školní kapelu, mezi jeho nejlepší přátelé patří Haman. Pro své dobré vlastnosti byl zvolen do čela dětského parlamentu. Někteří lidé těžce nesou, že je oblíben, že se dobře učí a že má hodně přátel a každý se s ním chce bavit, což není jejich případ. Tito lidé tak hledají situace, jak pozici Asuera poškodit a svou pozici ve škole změnit. Ředitel nemá Asuera příliš v lásce, protože pro něj je příliš samostatný a vymyká se z ředitelova pojetí školy. Čau Asuerusi, skvělá party. Kde máš svoji holku? Rád bych ji poznal. Je doma. Nevím, jestli by přišla. Hned jí zavolej. No? Ahoj, nemáš chuť se stavit? Promiň, zrovna jsem vylezla ze sprchy, jdu si lehnout a nemám náladu. Aha, tak to je škoda. Těšil jsem se na tebe. Opravdu nechceš přijít? Vyrají se mi oči, budu končit. Tak měj hezké. Hej kámo, mám problém. Jaký? No víš, moje holka mě podvedla. Jak to víš? No koukni, co mi přišlo. Hele kámo, to je malér. Tady to mluví za vše. Vím, že je to asi těžké pochopit a ještě o to těžší, že jste spolu byli tak dlouho. Ale asi je konec. Když ti něco takového udělá, to není správné. Takže by si mi radil to skončit? Jo, to je jediná možnost, jestli nechceš vypadat jako hlupák. Už s tebou nemůžu dál být. Lhala jsi mi. Proč? Proč jsi mi lhala? Nelhala jsem ti, byla jsem ospalá už. Vím, že jsi mi lhala. Vím, že spořádala svou vlastní party. Už ti nemůžu dál věřit. Je toho prostě moc. Proboha pochop už to, nemohla jsem to zrušit. A je konec. Hej, něco mi napadlo, poslouchej. Mohli bychom zničit tu jeho kapelu, jdeš do toho? No, nejsem si moc jistý. Neboj se, nikdo se to nedozví. No nevím, ale promyslím to v matici. Měl bych ti asi něco říct, ale asi se ti to nebude líbit. Co se stalo? Slyšel jsem, jak se Evan a Krištof baví o tom, že ti chtějí zničit kapelu po škole. Tak dík za varování. Ahoj, ty jsi tady nová? Ano, jmenuji se Ester, přišla jsem z jiné školy. To je bezva, že jsi tady. Nechceš ukázat školu? Teď zrovna ne, děkuju, jsi hodný. Tak někdy příště. A mimochodem, vítám tě tu. Ahoj. Ahoj.
Zase Asuerus. Mordechaj, co jsi mi chtěl říct na té chodbě? Nechtěl jsem, abys mu řekla, že mne znáš, protože ve škole zrovna nejsem moc oblíbený. Proč? Vím já, prostě někteří lidé mě nemají rádi. Nezašla bys ven? Jo, a kdy? Třeba pátek? Jo, to by šlo, tak já už teda musím běžet. Ahoj. Čau. Před několika dny se ve škole stala taková nepříjemná věc, že 2 žáci naší školy se vloupali do školní zkušebny a poničili tam školní zařízení. Naštěstí jsme mohli oba tyto žáky přistřít jejich činu, nebýt obětavosti a nasazení našeho žáka Mordechaje, který mě včas na vše upozornil. Chtěl bych tímto jeho počínání ocenit a jeho odvahu a přístup vám dát za příklad. Děkuji, konec hlášení. Čau. Hele, pojď sem. Co je? Co potřebuješ? Hoď touhle kostkou. Jo, v koho? 13.12. Skvělé datum, díky, už můžeš jít. Čau Asuerusi. Měl bych bezva nápad. A bude to zrovna mě zajímat? Myslím, že jo. Týká se to v podstatě holek. Tak povídej. No, mohli bychom udělat konferenci o dietě a hubnutí. Takové téma bude zajímat převážně holky. Jo, to je dobrý nápad. Mohl bych to zařídit. Jo, to by bylo fajn, díky. Nemusíš děkovat, budeš mi pomáhat. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Pane řediteli, měl bych návrh o mimoškolní aktivity ohledně stravy a diety. Kdo to bude organizovat? Aha, man, ale já přejímám všechnu zodpovědnost. Chci vědět, kdo to bude organizovat. Kdy? Jak? A kde? Bude to 13. prosince. Organizovat to... Vše chci na papíře. A nechci žádné změny. Ahoj. Ahoj. Můžu jít dál? Jasně, pojď dál. Díky. Dáš si něco? Něco k pití, děkuji. Dobře, počkej tady, za chvíli jsem zpět. Jsem tady, co pak potřebuješ? Potřebuji maličkost. Co je to? Tohle je událost ke konferenci, kterou vyrobil Haman. Název je docela jiný, než jsme si mysleli a výběr lidí nebyl na základě jejich dobrovolné vůle. A proč jsi s tím přišel zrovna za mnou? Nejlepší by bylo, kdyby zašla za Asuerem ty a požádala ho o zrušení celé téhle Proč konference. ty za ním nezajdeš sám?
Protože nejsem zrovna moc oblíbený a nevím, jestli by mi Asverus naslouchal. Ahoj, stavili byste se tento týden? Chtěla bych vás pozvat ke mně domů. To je dobrý nápad. A který den? Přijďte třeba ve čtvrtek. Tak jo, budeme se těšit. Ahoj, děkuji, že jste přišli. Pojďte dál. I've had too much wine for Thursday night. It's only 6 o'clock. Too early to be kissing outside. It's hard to fight it though. Oh, when your eyes are that blue. And I don't care if all New England. Ahoj, děkuji, že jste přišli. Pojďte dál. Stavíte se tedy ještě zítra? Dobře, kolik hodin? Stejně jako dnes. Bit of a breeze, but it's a bright April day. To je takový menší problém, ten plakát. Nevypadá tak, jak by měl, je tam trochu jiný text. Víš, jak se to stalo? Někdo to upravil. A ty víš kdo? Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Mám pro vás návrh. Rád bych se zúčastnil konference. Jste registrovaný? Ne, ale možná bychom mohli najít řešení. To si nemyslím. Přípravy jsou pro mne ukončeny. Mohl bych mu, pane řediteli, přenechat své místo. Leda, že byste vyplnil tento papír. Děkuji, pane řediteli. Ten papír chci ale zítra dopoledne zpět. Tenhle plakát, taková hrůza, nemohu poslat do tiskárny.